Takže čuste frajeři a vítejte zpátky u Valiant Hearts. Tohle to už je... A hned nám brání v postupu. A volaj ho, jasně, to si ještě pamatuju. A tohle to už je podle mě pátá část? Ne, šestá část. To jo, už jsme tak daleko... nás zajali. OK, takže musíme najít cestu okolo. Máme tady pejska. Takže tady ten nám pomůže se dostat jen přes tady toho. Bla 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 bla. Aha, my se máme schovat zatím. Tak, rychle se proplížit a jdeme dál. A výborně, Valk nám pomáhá jako vždycky. Tady nějaký tajný item, tak ho seberem. Vůbec nevím, co to je. Takže pomůžeme tady zraněnému v keři. V křoví spíš. Nahoru, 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 doprava. Nahoru, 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 doprava. Nahoru, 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 doprava. Dobrý. Popíchneme mu rychle injekci. Doprava, nahoru, doprava, nahoru, doprava. Je to pod to samý. A tak ne. Voilà, je to. Teď mu vyndáme kulku. Kvážní budu. A je to. Ouch. Asi by si nás všimli, kdyby takhle někdo zahřval. Ale je to. Tady dáme toho otce, pokud si pamatujete z předchozí části. Jsme mu pomohli. Oni zajali. No, tak pokrčem bez něj, vůbec nevadí. Mně aspoň teda ne. Nemusíme po každý zachraňovat všechny. Wow. On je drcený. Hudba se změnila. Že jdem rychle. Teď ho zabav. Jdeme, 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 jdeme. Tady nějaký tajný item. Dopis. Výborně. Dojdi pro to, Volte. Rychle. Pojď, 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 Volte. Ne? Tak musím já. Tak počkej. Volte, ty čekej tady. Ne, čekej, ne, bože, teď. No jasně, že. A je potřeba něco na zatížení. A vůbec nevím co. Ne, tam ne, Volte. Z druhé strany. Volte, ty demente. No, voda. Co? Co? Já to si srandu, jsem vyšel moc brzo. Tak si počkám, jak retard už asi po 60. Výborně. Vycházím s troskotanou vzducholodí a potřebujeme tohle. A nějak se potřebuji dostat tady k tomu. Valtovi vadí to horko. Nebo ne? Teď to vezmeš? To je zrada, tak proč to nevzal poprvé? Tahle hra přísahám občas mě podělává. Pak to musím udělat třikrát. Tak si otevřem dveře, jsme to mohli asi přelíst, no tak nic. A pokračujeme dál. A co to tady je? Pistola rozbitá. Ukazuje, že nahoře je řetěz, páka. Jasně. Tak se tam nějak dostaneme. Já jenom čekám, kdy narazíme na toho... Na toho dyliňáka fousatýho. Všechno se to tady rozpadá. To nevypadá dobře. A tady je něco tajného zase. Hřebík nebo něco takového. Dobře. Dobře, co tady s tím jako nábojem, nebo... Já ho musím...
Jo. Takže potřebuji sehnat něco, co tam můžu hodit. Samozřejmě tady nic není. Takže jsme zase v problémech. Možná tady něco bude, výborně. Já vždycky najdu tu správnou cestu. A potom až... se musím zase vrátit zpátky, to je takový... Tak, výborně. Máme plechovku nebo co, volte šikulka, jdeme nazpátek. Vylezeme zase nahoru. A jdeme. Run. Vol tam dole dělá akrobatiku nebo co. Obe! Abu! Se nám podařilo. Jsem se tím, že to ještě spadne bez tak nebo něco. A pojď nahoru! Zdrhej! O, Volte, počkat, ne? Ups. Pak, Volte, vychtání ho, super. Tak je v pořádku. Jdem dolů. Výborně. Ho ošetříme rychle. Tak, nacákej mu to tam. Dolů. Wow. Tak. Výborně, přežije. Tak, jde nám to. Doleva. Tak, je to. Sakra, co teďka? Dobrý. Dobrý. Zvládli jsme to. Hledá svého otce a ten odletěl prý letadlem. Když se to zřítilo. No, tady omdlel, to je nevhodná chvíle. Zavolej Emila. Tak běž. Tak ňučí, jak kdyby utíkalo, jak o život. Výborně. Tentokrát se držíme všichni, o, spolu. To malo do nás spadlo. Ne, o, zase jsme rozdělený. Tak jsem nic neřekl, zase jsme rozdělený. Asi nám není souzeno hrát společně, nebo já nevím. Asi by to bylo moc jednoduché. Volte, běž tam. Šikovnej. A teďka takhle. Jasně, takže... Volte, ty udělej tohle. A udělám tohle. Ne, takhle, au, zmačkni to! Ty vole, do prdele. Nikdy to nejde tak, jak chci. Mačkni to. No, výborně. Tak, vypustili jsme vodu. Tady si poradíme se smetím. Vol by měl být dolů. Tak. Jo, tam kde je pes, tak za to hrajem, výborně. A musím si počkat možná? Když ho pošlu? Tak. Já mu to zase budu muset dát, ne? Pojď sem! Ty pindoury, jeden, Volte, pojď sem! Tak. Běž do té díry. Výborně. Já si vezmu výbušninu, dynamit a jdeme dál. A doufám, že to máme hodit sem. Protože já nevím, jestli... No, vyzkoušíme to. Ne, tam to hodit nemáme. Takže zase do díry, jako obvykle. Takže se s tím tady budeme srát hold dneska, no. Vezmi to, Volte. Tak, a teď jdi do té díry. A teď... Tak, Volt, pojď sem.
Teď ho, trošku ho tam jako rosto. Výborně. Blbečku, já potřebuji zjistit, co je tady. Kam ten dynamit vůbec mám dát. Tady nějaký stroj. Výborně, takže tady potřebujeme šmykačky a nějakou tu věcičku. Aspoň už nám tady nepřekáží nepřítel, což je taky dobrý. A mám ten dynamit, nebo měl bych ho mít aspoň. A teď to potřebujeme tak jako fakt profesionálně udělat. Takže doufám... Jo! Utíkejme, utíkejme! Au, už jsem myslel, že nás to zabije. Výborně. Tady je ten spadlý dynamit, ten nám neuškodí v ruce. Doufám. Volte, co tam je? A tady byla spadla ta páka. Takže si ji zase vem, protože ji nepotřebujem. Jdeme na zpátek s Voltem a dáme to Emilovi. Tak, výborně. Ten si vezme páku. Hodnej. A jdeme úžasně dál. Vzadu slyším křik vojáků. Bam. A jsem zvědavý, jestli nám otevře tady, nebo oh jo. Šel k nám, tak jsme zase spolu. Výborně. Oh, shit. Co to je? Volte, běž pro to. Tak, výborně. A jsem si rád, co teďka s tím mám jako udělat, protože tady nic nehoří. Ne. Tak tohle se bude asi těžší trošku. Ne. Já to nemám kde zapálit. Zatím teda, takže... A, tak už jo. Tak, pomaloučku. Výborně. Ne? O, co ty jsi za vlajku? Tak, výborně. Běž! Ne! Bože můj, to bude na dlouho. Tak, nahoru. A jsem si 100% jistý, že tohle udělat nemáme. Volte, seber to. A bože můj, tyhle ty pusle už ani nejsou pusle. Tak, výborně. Teď rychle. Teď rychle. Píšťali! Holte, znovu pro to dojdi. Hold, do třetice všeho nejlepšího, jak se říká. Fajn, dej mi to. A na druhou stranu samozřejmě. Rychle, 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 rychle. Tak, konečně. Vystřel. Tak, výborně. Jsem zvědavý, proč když jsme tady dva, proč jeden nedržel to kolo a druhý neházel dynamit. To by asi napadlo jenom mě, ale dobře. Takže tady máme furt ty zříceniny. A jdu sem nepřátelé. Nebo přátelé? A přátelé, mám za to. Victory had a bittersweet taste. Ne. Carl, seriously wounded. Had been sent to a POW camp. Karl byl vážně zraněn. Anin otec zmizel s Vanderdorfem. Cited for his bravery in Reims. Emil was fortunately pardoned and set free. A Emil byl odsouzen a potom osvobozen. A zase šel do dalšího boje.
Tak to se nám to teda hodně zamotalo. Nečekal. Winter had descended on the front after joining back up with the army. Emil and Frederick were stationed near Verdun. A už nemáme vařečku na lopatu. Takže tohle už se bude odehrávat v zimě. The arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter. Když dorazil dopis od Marie, přišla naděje. Food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light. Takže ještě zbyl paprsek naděje. Fotka jeho vnoučka Viktora. Jak se učí chodit. Tomu prostě dávalo sílu. Takže výborně, aspoň my dva, no my dva, všichni tři jsme spolu. Výborně, ta lopata se mi líbí víc. Skoro, že nemůžu zmlátit, ale dobře. Tak počkat, nebylo tam něco? Ne? Nebylo. Co tady? Don't follow, propapram. Můžu dolů? Nemůžu. Takže my jdeme jenom rovně. Miska. A tamhle máme toho holuba, co nám většinou pomáhá. Dobře, takže tady je, že potřebujeme tuhle misku. Ale nemůžeme si ji vzít. OK, tak. Tak zase jednou naspátek. Protože už fakt nevím proč, to bych kecal. Tady nic nemůžeme. Jo. Je vůbec něco tady? Pero, papír, co jsem to sebral? Jsem jenom pohladil Volta? Ano. Tak snad něco bude tady. Protože vpravo nic nebylo. Bliká nám to, ale nic s tím zatím dělat nemůžeme. A, konečně něco. Ponožku za olej. Výborně. A s tímhle zatím taky nic. A my můžeme nahoru, tak se podíváme. Co chtějí tady? Karty jsme vzali. Už to pomalu. A tady je ponožka! Výborně. Zlatý štěstí. Jednu chvilku se nám nedařilo a druhou chvilku se nám zase daří šíleně. Tady máš ponožku. Jo, ty nechceš špinou, ty chceš čistou, aha. Tak my ti vyperem, tady v ohni. Bohužel nemůžu. No ale vím kam zajít, tam jak mi jou to nádobí, tak tam určitě jedna ponožka se dá umýt. V pohodě. Mě neměl by problém. Takže tady. Ji vydrhnem. Vzal jsem si ji už zpátky. Nebo ji to budu muset možná nechat smočit a vylovitý tou miskou. Montiba, Montiba. Krásný jazyk. To je francouzština. Potom Volde, pohledím tě. Tu misku pořád nemůžu. Z nějakého podivného důvodu. Tady musí být ještě něco, co mi uniká. Protože jsme sebrali ty karty. Ne, ne. Takže ponožku jsme... A, oni nám ji dali sem. Jsem nevěděl. Takže máme vyčištěnou krásnou lesklou ponožku. Tu teďka dáme jemu. La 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 la, jdeme, jdeme, jdeme. Tady máš čistou ponožku. Ježíš Maria, tak. Oni potřebuje mít suchou, krásně, výborně. A zkusí stěžovat teďka, že jich chceš ještě kratší nebo něco. Tak. Výborně. Můžeme napsat dopis. Utíkáme, utíkáme. Fajn, takže tady jsme potřebovali... Jasně, potřebujeme ještě peří.
naprosto logické, s tím se hádat nebudu. Každopádně nevím, komu mám dát ty karty. Tady asi nikomu, koukám v řadě. Dozadu jít nemůžu. Takže se ptám sám sebe, co máme udělat tady. Upřímně vůbec nevím. Prostě máme tady vzít misku. Já jsem doufal, že ji budeme moct vzít a hodit ji po něm, ale očividně to má jiný účel. A holuba asi dolů nedostaneme. Což je špatný. Jeden kus chleba by taky stačil, no. Tak asi ne. Co tady? Nemůžem? Taky dozadu nemůžem. Nic. Co tady? Tady musí být ještě místo, kam máme jít. Ne. Tady už nic není. Tak mi řekněte, jak ho mám sejmout. Mámhle něco je za těma dvouma blbečkama, že jo? Volt tady nic dělat nemůže. Já to zkusím po celý tady té části, ať něco děláme. Nic. Co je tady to? Ne. Tady je plno věcí, co bych po něm mohl hodit, ale nic z toho nemůžu sebrat. Poň, no tak nevím, co tady mám dělat. Jo, asi zmačnu F1, protože mu to nechci strávit celý den. Ano, miska, holub, jenomže to jsem Teď já jsem ji sbíral, to prostě nejde. Ne. Bože můj, to bude nějaká blbost úplně. Sadím se s váma, co chcete. Holub se sem vrací, misku vzít nemůžu. Volt s ní taky nic nemůže. Tak to mě poserte s prominutím. Ne, prostě nic nemůžu udělat. Dejte mi chleba, dej mi ten chleba. Potřebuju nápovědu. Prostě, nevím. Uniká mi nějaká pitomost. A nápověda mi zrovna nepomohla, takže. Takže asi tak. Ne, nahoru nechci. Tady taky nic. Ne. Dobře, vyzkoušel jsem úplně všechno, co jsem vyzkoušet mohl a vůbec z toho nic nezabírá. A žádný další nápovědy tady nejsou. Takže tady asi budu bloudit do nekonečna, protože tady už nic jiného nejde dělat. To je výborný, když se dostanete do takové části hry, víte, co máte dělat a ono vám to nedovolí tu věc udělat. Opravdu výborné. Ne, prostě se tady odsaď nehnu. Takže to ukončím tady. Pokud vás to napadá, tak mi napište do komentářů a určitě se brzo uvidíme. Takže díky za zhlédnutí a zatím čus, fréři!